zápas rozdílných třetin, všech třech, to je první doba vyrovnaný. To jsem je štěstí, že jsme vlastně gole dali, žádný nedostali druhou, byli jasně lepší, tam jsme přestali hrát. A ve třetí si myslím, že zase jsme byli aktivnější my a šli jsme tomu vítězství naproti a nakonec se k nám to štěstí přiklonilo. No. Já nevím, já jsem ani neviděl to gol, tak jak, nějak to tam asi se propasovalo, takže v té třetí třetině jsme tam šli do brány, měli jsme tam docela dost šancí a myslím si, že jak říkám, šli jsme tomu naproti a štěstíčko se k nám přiklonilo, teď to potřebujeme, takže jsme rádi. Myslíš, že to byly teda důležité tři body? Tak určitě, že jo, minulý zápas jsme ten bod možná ztratili tím, že jsme 6 minut před koncem dostali góla, pak v tom prodloužení to nakonec prohráli. Takže důležitý, protože Soči prohrálo, Podolsk včera prohrál, Spartak prohrál, takže musím říct, že jsme to potřebovali jako sůl a už se na to dívá na tu tabulku, už jsme po 10 bodama, takže ještě 3 zápasy dokonce, kdyby se náhodou to podařilo udělat všechno, tak člověk nikdy neví, jak to může být dál. Čo hovoríš na to teda, že máte teraz veľa domácích zápasov, je to skôr výhoda alebo nevýhoda, ako to ty vidíš? Když jsme vyhráli 5 z těch 7, 5 a jeden prohráli prodloužení, jeden normálně, já si myslím, že to je výhoda, jakoby z těch 21 bodů, jestli máme 15 bodů, tak to vůbec není špatný, takže ještě musíme pokračovat, tak chybí další ještě 3 a kdybychom ještě 9 urvali, tak by to bylo super.